lidi, to jsem já a tentokrát si na PlayStationu zahrajeme Among Us a jsme tady celkem na českém serveru, jak se můžete kouknout. A je tady se mnou i host, můžeš pozdravit hosta. Nashledanou, ahoj. No, takže jsem tomu, že to tady je celkem český server, což je celkem vzácnost a jestli jste si nevšimli, tak můj outfit má být parodie na Číňany, což možná trochu nejde poznat, ale to trochu vyplývá. Koukejte se do komentáře, to jsem se uklik. Jo, jinak tohle není tohle jsou naše první videa, takže nechceme žádný hejty, že Elkidi, měl bych radši chodit do školy. Děcko, jsou prázdniny. A škola je je zavřená. A za druhý? Ty blbec! Tak první kolo se rovnou zavraždíme a hoste ty drž hubu. To jako... Trochu se zakuchneme nějaký čechýsky. No já to jenom trošku napíšu do komentáře. Co na to pomyslíte tím... Dětičky, teď vám chci ukázat, že ne vždycky si musíte z Čechu udělat špekáčky. Pokud teda nehrajete Among Us, to si ty špekáčky děláte furt. Tak shiftneme se a jdeme a jdeme spinkat. Ano. Jdeme dát nějaké... Děti, jestli nechcete, aby k vám tady imposter přišel domů, tak poslouchejte mamku a tátu. Ano, přesně tak. Jdou moc rádi. Jinak vás navštíví tady impostor a bude pod postelí čekat a pak ho najdete na záchodě. Jak čeká, až vám spapá vaše bobíky. Pak to na vás vyblije. A říká vám, nechcete mít bobíky v obličeji. Bude tam čekat, aby tě píchnul špendlíkem do zadku. No, v horším případě ničem jiném. Ale to nemůžu říct, jinak asi bychom dostali. A zase shiftnem? Hej, já furt nemůžu najít ty Čechy, já jsem si chtěl původně udělat český klobásky, já si takovhle udělám. No, tak já jsi mě mohl kuchnout, tak dík, že jsi mě nechtěl. Kde? Jej, máte slib. Máš trošku po srandě. Pojď, oba dva dáme jít. Buď to vyjde, nebo ne. Tak nic. To máš za to. Tak si dneska český klobásky neuděláme. No pak oni si udělají takovou upírskou klobásku země, což by nebylo v plánu. Si uděláme párečky. Kámo. No ty párečky nežereš. Já jim párky. Ale jaký? Ach jo, tak...
Jupí, kámo, lidi napsal, kámo, Borec udělal to, že pozdravil hi YouTube, kámo. Takže jsme tady u další hry. Tam to mě bohužel vyhodilo z toho českého lobby, nevím proč. Ale tak, ale máme další hru, jsem zase imposter. Zde nejsou žádný Čechy, takže český klobásky si úplně neuděláme. Ale budeme si moc udělat anglický klobásky. Uděláme si anglickou snídani. Co na to říkáš, hoste? Jo. No, taky bych si dal. Jestli mě kuchneš, tak tě asi... Proč jsem tady já? Banana. Jo. Tady se broník jmenuje 0. Nebo Očko. I can be it. Kámo, já jsem nic neudělal, když jsem imposter. A Borec, je to žlutej, takže já. Je to červený. Bez tak je to někdo, který je z Číny. Uvědomil se, že můj skin má být parodie na Číňany. To je nějaký činčáda, činčán. No kámo, mazej z téhle lodi, kámo, tě tady nechci. Já jsem si přišel trochu udělat Mumbi Imposter be sus. A jdeme fejkovat tásky, třeba. Takže v adminu si udělám drátky. No, to je zavře. Dojdu dolů. Budu dělat, že si dělám tady kabely. Já dělám, že jsem se. Můžu dělat, že si to mám hotový, půjdu ke dveřem. Tak, udělali jsme si anglický klobásečky. Klobásečku mám hotovou. Kámo, kde to bylo to tělo? Jako vůbec jsem za to nemám prstíky já. Ale oni mě budou podezřívat, já napíšu, že jsem byl v tom communication. Tak přijde takový ty šperky a budou říkat, že to hraje špatně. Jako, že by zřívali bílýho, jo? OK, další vyhozený. Kolik na... Není to náhodou teďka už 3-3. Náhod. To je teďka Co 3... jsi to chtěl říct? No něco... Jo, dobrý, bylo to 3-3. No tak jsme vyhráli. Já tě... To byl úspěch. První hru jsme sice prohrál. Jako impo, ale teď jsme to už vyhráli. No, tohle je moje reakce. Koukni se na moje sklo, co tam mám za papírek. Moje reakce. No, počkej, to tam napíšu, že jsem neudělal klobásky. Elektrice. Druhý kolo. No. A Davide, prej tam napsali, že Lime byl pravý Sherlock, takže Davide, ty jsi byl prej Sherlock. Tak uvidíme, kdo si udělá anglickou nebo českou klobásku. Natáčení je zase zpátky, my jsme tam tu hru jsme museli vystřihnout, ale do té doby jsem zase spustil natáčení, tak bylo další kolo. Nevím, jak se to stalo tak rychle, ale tak to nevadí. No. Jediný, co tak se stalo... vyhodili z na jednoho impostera. Já nevím, co se tady vůbec děje, takže jako... A nevím, od kdy jsem prej Sherlock Holmes. Sherlock Holmes.
Jo, jinak tam to čekání v lobby vystříháme, ale normálně tam našemu hostovi někdo řekl, že jeho barva, což je Lime, za což hraje náš host, byl prej Sherlock Holmes. Protože To se vyplatí. prej odhalil impostory, což já jsem v tom nic neviděl. Jsem tam doslova napsal jenom vždycky písmeno, mezeru a z toho vzniklo bobek. V tom jiném smyslu. A oni vyhodili impostory. No, jednoho jsem Kámo, člověk si chystá natáčení, uplynou jen 2 kola. A borci ti vyhodí 2 impostery. z okna prostě tady Z okna, ale kámo, ty si říká, tady jsi ve vesmíru. Tady se třeba... Ježiš, nevím, tak- kámo, teď se stal jako, že už... Tam je scénka z toho, jak se mi někdo dělá klobásky. Red Imp, jo. Bro. Ale jsem zpátky, já napíšu. Už jsem tam fakt napsal, jestli bude to versus zase žlutý dolar, tak ti říkám, že dostaneš tady pěst. GG. Tak já vím, jak Tak je to, vyřeším. prej to je Xera, ten červený. Já vím, jak to vyřeším. A vím, že to je červený. Ten je víc podezřelý, protože Fialový odhalil 2 impostory. 2 sekáče, 2 řezníky, takže to bude ironie, že s těma řezníkama všechno to je to možný, Ježíši. Nebyl impostor. No tak jsme uvařeni. Dělají si z nás klobásky. Ježíš, teď za mnou chodíš zeleným, jak divně vybruje ovladač v rukou. Já jsem zelený. A to bylo tmavě, Ježíš, já jsem zapomněl, že tady se to dělá z joysticka. Já to musíš držet, já se tak Among Us na tom tak dlouho nehrál, kámo. Jestli jsi tak kámo, ty jsi se slekl. Takže se mám potřebovat ti to zabodl tam, kam slunko nesvítí. Tak to je můj jazyk. Kdo mi musí rozumět. A řekl jsem, ať dáte like na video a odběr. A dejte Tak i pro je to odběr na fialový, můj kanál. takže vykopneme Můj o... kanál se jmenuje Sapibara. A jestli mi dáte odběr, tak Kámo, bych moc poděkovat. doslova na YouTube se jmenuje několik lidí Kapibara. No, Jako vážně si myslíš, že jste jich Mám stovky Kapibar poznají, to seš ty. mám na obrázku Pikachua. Hotovo. To jim fakt pomohlo. Teďka budou půl hodiny, mý fanoušci tam budou swipovat skrz YouTube a jim Určitě jakože... tam mě budou A budou světovat jim říkat, tebe. kde je. Mě tak určitě dá někdo odběr. Mě možná tak někdo napíše do Kámo, komentářů, že co mají furt s těma světlama, další světla, děláš si už ze mě srandu. budou psát, mě najdou a napíšou mi do komentářů, že jsem Jdu blbec a že koukat jsem- na kamery. a že jsem Hej, proč ty kamery nejdou přepnout, abych si tam třeba to rád bys pustil... měl na... Hej, to yo, nemůžu říct, yo, to get nemůžu out, říct. bro. Nemůžu říct, na to bys tam koukal hlavně ty, že je to od 18, na Kámo. co by ses tam mohl koukat. Ano, to jsem přesně chtěl říct, ale Ej nevěděl. jo, tam asi někdo to tady. Já prostě v té věci místnosti cítím prdy. Hoste, ty si stýkne za Je to banánový, potřebujeme to. A já tu jsem s ním Ale tady jsme všichni engineeři. Ne, je to banánový, on na mě čumí jak uchyl v autobuse. A tady jak uchyl v autobuse čumíme všichni. Pomoc, on mě tady zavřel. Je to banánový, zavřel mě. Co si říct, že tě to říká Tak mě už píkal. No.
Koukala jsem na No kameru. je tu přece Čech. Někdo píše do komentářů. To nemůžu říct, a co bys tam musel vypípnout, co? Někdo tam píše prostě nesprávný slova. A pozdravím se nějaký to tak. Nebo je to nějaký... Podle mě je to banánovej. Jako vážně, chápete, že nám jde všem okejhák, jestli z nás udělají anglický nebo český klobásky. A koukni se, co napsal ten Čech. Nevím, napsal tam prostý slovo, prostě nemůžu to říct. A Já jdu prostě chodit, tam napsal... jdeme chodit pospolu. Já jdu chodit s tím, ne banánovej, chynu rakovinu. Já jdu chodit s tím marunovem. Všechno je šimpanzíny, bananiny, wow. Chceš něco říct? Vypadáš jak šimpanzíny, bananiny. A fakt, takhle ty vypadá. Já jdu chodit s ním, protože že to je banánovej. Ne, nechoď za ním. To banánovej. Je to šunkovatej třeba. Já jdu koukat na kamery. Třeba vidím mrtvou v přímém přenosu. Musel jsi to říct ty. To už je jedno. Už je jedno, já ti dám jedno. Je tady někde někdo? Tady budeš mít vypípaný celý Halo, video. kdokoliv. Chceš vypípat tady celý Je, video. banánovej. Bát, bum, bát, haťa, paťa, zumba. Bát, bum, bát. Ej jo, já to vypnu a jdu radši hrát normálně tady českou tradici poldu doslova. U tý nemám takový Kámo, buď furt to byla poslední hra, proto se Tý nemám střídám. rage quity takovýhle. U poldy. Počkej, kdože napsal, že ten... Kdo to byl? Kámo, jako vážně, blbci udělali zase remízu. Yeah, baby! No a tady to bylo jako nesadit, takže zdar. Ahoj